Takže teďka z druhé strany to naházet zase sem přes ty pejsky. Tak, hašte to. To mi kupu zhrad někoho netrefíš. No hašte, hašte. Tak, hašte rychle. Budu za mnou chodit, že chcou na výcvik. No, ten se bude tak dlouho, až to hodí dozadu. Tak, dobrý, hoďte ještě. Tak, ještě jednou na druhou stranu. Ať ve ti psi ležej, a když po ním běhají, že? Tak, pojď tady ještě, Nelčo, pojď to tady přehodit. Tak, teď vůdci si půjdou pro damiky. A vy čekáte. A to budeme teda zlobit. Zase budeme... Zase budeme! Počkej, vydrž ještě. Vydrž, to natáčím. Ať nám bude spotřebovat, Martin. Jo, no až za chvilku, za 3 minuty. Tak, tak a teďka to všichni přehoďte přes ty psy dozadu. Co nejdál k té lavce, jo? Dál. Tak? Tak. Myslím, že ty děti to házeli líp o něco. Tak teďka se vrátě pro psy a běžte k lesu, jo? Tak. A běžte k lesu. Otočte se. A počkejte, trenéři. Běžte tam nahoru k té lavce a kontrolujte to. Běžte nahoře k tomu zábradlí. A tam stůjte, až u zábradlí. Tak Bria posílá první belek, jo? Takže posíláš, jo? No, tiskej. A ke mně. Ke mně, pojď. Nech předsednou. Tak, posíláš. Tiskej a ke mně. Vždycky hned volejte, ať to nejdou zaměnit, jo? Já mám tu starší, já si zkusím dostat pro Apor. A umí to, nebo ne? Back neumí určitě. No tak, no řekni Apor, ale hned musíš přivolat. Apor! Tak, a písni ke mně, jo, hned. Zavolej ho hned. Ke mně, Apor! To ještě neviděla. Tak jenom nějaký hoď, když to nezná. Hodí to jenom a ona to nese možná. Tak ona. Apor. Tak, a zavolej ju. A ke mně. Tak, dobře. Tak a pojď do řady. Milan. A hnedka pískej ke mně. Ke mně hned. Oranžovej se mu nelíbil nějak. To jsem nestih. A ke mně. Ke mně, rychle. Já pamatuju, že ne, ty začátky. Že? To už můžeš stát. Ke mně. Míšo, posílej. Vicky, vyběh. To je fantazie. To je za horký maliny tohle. Vicky, vyběh. Vicky, vyběhl. Gordon vyběhl. Super. Prosím tě, ty ho neposílej, jo. Neposílej, jo. Nero bude, jo. Jirko, ne raději, jo. On to nepřinese, ne? Co on nepřinese?
Tak raději ne, ať si to nekazíme, jo? Nero, jo? Posaď si ho. A posílej back. Back. A ke mně písni. Tak, vem si to a dej mu k nohe. A dej mu k nohe. No to jsi měla ukázat na začátku, ani bych nebral taťku na výcvik. Šla bys radši ty. To byla lepší předávka, že? Tak, tak teďka dáme všichni lehni a jdem rychle na druhou stranu. Uprostřed položíme dámik na zemi. Tak. Takže zápiska Míša ke mně a tam zápiskej hledej, jo? A pískej hledej. To jste měli? A pískej hledej. Eli se bere svůj dámík. Má podepsaný. Tak zkusíme toho rychlýho goldena, počkej, já to na to, jo, a pískej, hledej. Takže zkusíš, Milane, a hned pískej, jo, hned. A pískej. Výborně. Takže zkusíš, no, Jano. Pískej. Ne, to nevá, ne, ona to ještě neumí, řekni jen ke mně, jo. Promiň, já jsem myslel, že tady máš tu malou. Ne. Takže Mila, jo. Rena, ke mně. A pískej. A pískej, jo, ať utoučíš, hledat směrem k sobě. Tak zavolej, a zkus to, jo, neboj. Kelly, ke mně. Aport. A ke mně. Jo? A příště jí tak zapískáš, že řekneš aport, jo? To můžeš trénovat i o samotě, jo? Jdeme? Bria. A pískej. Musíš dřív, jo, protože ona je rychle za, tak pojď ju položit znovu. Polož ju tam. No tak nevá, to si vem, jo, když to pochopila, teď ho polož. Tak ty, ne, zavolej Nero, jo? A pískej. A ke mně. No, běž ho položit. Tak a počkej chvilinku, ty zavolej ju. A pískej hned hledej. A pískej hledej. Aport. Tak, a ke mně. Ty běž za ním a odměň ho, jo? Tam tak dlouho vydržel. No, dej mu dobrotu, ne, ale na zemi, no, tak. Teď se k němu přiřáď. Přiřád se k němu a počkej chvilku, ať si nestoupá. Teď mu řekni sedni. Dej mu dobrotu a pochval ho.